Co máš? Já taky. Asi teda. Nazdárek lidičky, zdravíme vás u dalšího videa. My jsme měli dneska plány, že půjdeme do lesa. Plány se nám zhatily, tak jsme na chvíli vylezli na zdravotní procházku. A našli jsme si takovouhle malinkou loučku, kterou přeorali, jak vidíte, divočáci, ale jako totálně. Totálně tamhle nechali flíček, jak je míla, takovej za ní nechali na pokoji, ale jinak je kompletka. Takže jako tady to je docela dílo to, aby ten zemědělec vzal válec a uválcoval si to pořádně. Dobrý, takže vás zdravíme členy, moc jim děkujeme a pustíme se po intru do toho. Tak říkal Míla má mincičku nějakou a já tady mám první signálek, už jsem schoval i dohledávačku a je to zde. Je teda totálně mokro, bahno, hnus, vůbec to není hezké. A já asi nemám mincičku, já asi mám knoflíček a zase jsem nechal v autě na brejle. Ach jo. Tak, co po to máme? Je to asi mince teda. A teď koukám, jak koukám, nic nevidím. Lístečky kolem dokola 5/10 krejcaru. Ale je to můj odhad, protože teda jako fakt nevidím. Myslím si, že ano, tady je letopočet. Jo, 5/10 krejsarů, takže dobrý. 1881 dokonce bych řekl, že vidím. Takže možná nebude ani tak ošklivý. Tak jo, tak super. Jo, jsem babičku dočistila, takže už to vidím. Jo, tak Míla má dvouhaler, základ hledaček. A jaký pa? Páveroček. Nevidím, to tam se nedoškrábu. Máš nechtík, víš? To musíš takhle, tak. Nevidím taky. Ale dvouhalerek, takže super, a nebude asi vůbec nějaký až tak těžko říct, až se to vyčistí. Tak jo, tak první dva signály, mince, tak dobrý. Tak tady chvíli pobudeme, veď. Pěkně blbě se v tom chodí. Je to hnus. No, já taky. Prasata jedny. No, jdeme. Takže jezdců od zipu už jsem našel spousty, jo. Ale komplet zip jsem ještě nenašel. On teda není komplet, on je utržený asi tady ten spodek, jo, ale je to i s látkou. Jo. By se ještě se dal rozhýbat, jako na poklopec, dobrý, ty. Dobrý, jdeme dál. Tak, zatímco Míla našla další minci, já tady mám signálek nějaký takový, jo, dobrý. Mám taky vybitou dohledávačku. Ale jako nech toho. No to je úplně nějaká divná. Jo, takže tady nic, to je podkovička
z botičky. Podkovička z botičky. Dobrý. V pohodě. Tak, vyměníme baterku v dohledávačce, tady vydám. Tak, Mílo dneska jede, já nic. Já jsem si vylovil dvě pastičky. Tak, to jsem našel začku. Jo, takže... On pěkně fičí. Už začalo tolik foukat zase. Takže máme... Vypadá to jako osmička, plomba. Tady nějaký nápis bude. Možná to bude nakonec i karlík. Je to možný. Tak jo, plombička. Super. Co složím, jak se složím, no něco tam je. Mincička. Mincička, minčička. To je neviditelná. Mimo by malý krejcar, ale nevidím tam nic. Nic nevidím. Může mrtvolka, krejcárku pravděpodobně. To střípek z nějaký nádobky, asi něco tam je nějaký. Je to no, z nějaký nádobky. Zvoneček, rolnička, těžko říct, nějaký úlomek, tady je i takový proužek. Tady taky něco je teda, taky tam na tom okraji. Tam něco vidíš někde? Jo, takhle tečky. No, to je res. Myslíš? To vypadá jako falera, ale je to nějaký slabý. To jsem si myslel taky na začátku. Ale mohlo by být, ale tady by měl být takovej čudlík. Tady z té strany. No, ale ty čudlíky tam vždycky zůstanou, ty jsou takový silný. Nevím, možná, že jo, možná, že kousek falerky. Nevím, vypadá tam něco vidím, když na to futrou do funičku. Vypadá to, že jo. Dobrý no. Tak. Já se sbírám bordílek pěkně. Já nemám šlo ještě ani jeden, i když tohle možná nevyzvám. Pse. Tak docela jasný signálek, já už jsem to asi vypnul. To je něco mrňavého, ale kulatého. Tak, uvidíme. Ano, tak. Já si myslím, že budu tam, kde jsem začínal. 50 krejcarů, ale nejsem si vůbec jistý. Já jsem se byl v autě pro epesní rukavice a brýle jsem si zase nevzal. Já si je budu muset prostě nějak jako asi přišít k tělu. Bude to. Jo, rakousko-uherská Orlice, takže je to jasný. Podle velikosti. Si myslím, že nic z něho být nemůže. Když já to tady nevidím, ale... Jo, je to tak. 1883 dokonce. Vidím asi i... A tam bude taky pěkný. Takže druhý dnes 5/10 krejcarů. To je paráda. Ten vítr teda je děsnej. Jo. Krásně, krásně. Dneska máme kolik? 28. prosince. Nádherná, nádhera. Tak lidi, další signálek. 38. To zde. Je to zde. To z toho zkusíme vydloubnout, tak.
zase je to mince, zase je to něco menšího, ale tentokrát jako už něco větší. A to bych viděl na ten krycárek malý Franci Josefa, co myslíte? Tak, ať koukám, jak koukám, nevidím nic. Ale jakože opravdu nevidím ani náznak zase a už vidím lístečky. Takže ano, krejcar. A možná se mi ukáže, jak to teď vysychá takhle pěkně i letopočet 1856 nebo 1860. 1860, krejcárek. Tady ta strana vypadá dokonce nakonec dobře. A možná, že i ta druhá, ono jak je to odbahná, než to vyschne, tak prostě tam vidět není nic. Uvidíme. Tak jo, jupiej, další mince. Tak, tentokrát signál 12-16, tam skákalo a je to plomba. Je zničená totálně. Takže tady z toho asi nevykoumáme vůbec nic, uvidíme. Tak. Možná se nám to něco objeví, jestli ano, vy to vidíte. Je to plombička, druhá naše dneska. No a jdeme dál. Míla dělá věci, které nesmí zveřejňovat. Já jsem nic neřekl. Tak, a já tady mám signálek, je to zde, jestli se nepletu, jo. Vypadá to, že je to kulatý. Ale kulatý, že by to vidím na knoflík. Co myslíte? Abych řekl, že jo. Kdo ví, jestli. Jo, byl to knoflíček, už kopryč, tak si myslím, že ten je totálně bez jakýhokoliv vzoru. Nic tam není. Dobrý, byl to knoflíček, knoflíček se počítá. Ale tyjo, ten hodil oblouk, dobrý. On se naklánil pro pivo pod sedačku. To už jsme vykoumali tenkrát se švagrem. Tak, lidičky, my máme zdravotní procházku za sebou. Je toho docela jako dost? Až dost za tu chvilku, my jsme tady tak hodinku a půl. Takže já jsem našel ještě raz, dva, tři další plombičky. Ty jsem vám neukazoval, není ani třeba. Míla našla taky ještě dvě plombičky, nějakou trojku, sedmičku. Takže to je super, plomb je tady, požehnaně. Jinak samé Rakousko-Uhersko, nějaké ty úlomky. A Míla zde, když se mi kamera naštímuje. Myslím si, že to je krejcar 1800, největší mince dneška. Tady je Franťa, tady není nič. No, nějaký náznak tam možná bude, když se to trošku spláchne, ale bude to bída jako všechno. I když teda možná tady ten dvouhalíř a ty 10 krejcarů budou hezký, kdo ví. No a Míla teď poslední signál, veď to byl. Ona za to může, ta to našla. Teď mi utekla. Takovouhle nějakou svátost panenku Marie bych tak typoval, vidím tam dvě hlavičky. Asi to bylo z něčeho ulomený. Nejsem si jistý, jestli to půjde dočistit.
Snad jo. Takže něco svatého ještě k tomu. Takže pecka. No nic, no, ale koukejte, my nevíme, co máme říkat, řekni něco. Já nevím, co máme fantazii. Nemáme fantazii, takže my se s váma loučíme, omlouváme se za krátké video, ale prostě takhle to vyšlo časově, tak to tak je. A příště možná bude lepší a chceme do toho lesa, takže se mějte fanfárově úžasně. Ahoj. Ahoj, mě zaskočila slína, nazdárek bazárek a zdar příště. Pa, pa.